Vernone, je tady. Ta tvoje vypelíchaná slepice pořád neustále řve. Když ona by chtěla ven, celou klec má zadělanou hovnama a nemá kam srát. No a myslíš, že já si můžu sednout na náš mini záchod? Bych se propadl i s hezlem do sklepa. Strejdo, ale my nemáme sklep. Máš snad nějaký problém? Hele, ještě chvilku mě provokuj a svlíknu se. A to mi věř, že to není moc hezký pohled. Takže si vyber, buď to přestaneš provokovat, nebo uvidíš moje krásné tělo. To nejest, to je jedovatý. Takže všichni svlíknout. Petunie, jakmile přijdou, tak si pomalu svlíkneš pod prdu jako v tom Titaniku. Jo, je ti to jasný? Ano, svlíknu se a všichni začnou tleskat. No to je nic. A ty, Dudley? Já si ho budu honit u dveří. Vytečně. A ty? Mě radši ani nechtějte vidět. Mě pán Bůh stvořil trošku jinak. To jsem viděl v koupelně. A dodnes toho lituju, že jsem vůbec do té koupelny vstoupil. I Dudley vypadá líp než ty. Dobrý den. Jsem hovno cuc. Cože jsi? Vymetač. Hajzlu. A jak to, že pracuješ jen v košilce? Teda doufám, že máš na sobě i slipy. No jistě, sice týden starý, ale furt mi dobře slouží. Ukážu vám test. No, a trenky jsou neprotržený. Krk vsadím, že se právě posral. Počkejte, no jo. Ticho, prosím, neboj se, to se vsákne a uschne to. O tom dost silně pochybuju, teče to totiž dolů. Už je to i v nohavici a dokonce už je to i na zemi. Já to uklidím, jen mi řekni, co si prosím tě jedl. Nic? No tak dobře, fazole, já jsem ale idiot. Ticho, ježišmarja, uklidni se. Vaše žena má hezký prsa. Už dobrý, přestaň, slyšíš? Jsi v pohodě? Jo, jenom mě trošku bolí hlava, ale jinak je to v pohodě. Tak, kde jsme to skončili? Jo, Povídej. jsem hovnocuc. A jsou tu jistý problémy, které bude muset vyřešit. Jedná se o váš záchod, který je zadělaný jedním z největších hoven, které jsem kdy v životě viděl. A když už jsme u toho, tak vám musím něco říct, pane Potre. Nebudete věřit svým uším. Jsem mistr světa v prdění, už mám nějaké tituly doma. Promiň, ale to ti nevěřím. Už ti věřím, přestaň. Uj, to je rýchna.